Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Přes těsnou prohru v rakouských prezidentských volbách gratulujeme našemu příteli, kandidátu naší partnerské rakouské strany FPE Norbertu Hoferovi k vítězství. Protože získání hlasů téměř poloviny národa v přímé volbě je gigantické vítězství pro outsidera, proti kterému se spojila všechna mainstreamová média i všechny mainstreamové politické strany. Norbert Hofer ustál nenávistnou štvavou kampaň a o jeho formálním nevítězství rozhodli korespondenční hlasy na poslední chvíli, což jistě zbuzuje určité otazníky. Rakouské volby přinášejí několik zásadních poselství. Už celá polovina voličů ztratila důvěru v politický systém ovládaný socialisty, SPE a lidovci, EFP, který v této zemi fungoval celá desetiletí. Migrační krize není příčina, ale následek absolutní ignorace občanů ze strany politických elit celé Evropy, včetně Rakouska a České republiky. Občané nikdy nesouhlasili s tolerancí nelegální migrace a radikálního islámu, ani s královským sociálním zabezpečením pro ekonomické migranty. V listopadu se volí ve Spojených státech, příští rok v květnu ve Francii a na podzim 2017 do německého spolkového sněmu. I tady čekáme, že bude posilovat zdravý rozum a voliči řeknou ne politikům takzvaného nového světového řádu, který prosazuje stávající washingtonská a bruselská lobby, podporovaná národními vládami, včetně té české. Současné politické elity chtějí jeden evropský superstát bez národů s mnoha světovými kulturami. Ale většina občanů Evropy chce zachovat evropskou kulturu a zachování suverénních národních států, kde podle svých tradic žijí původní evropské národy. Chceme bezpečnou zemi, ve které se bude cítit Evropan doma. To je to, proč máme stát a proč si ho platíme. Občané Rakouska během minulých let viděli, jak se Vídeň z bezpečného vlídného města stává getem s nebezpečnými komunitami migrantů z jiných kultur. I ti, kdo migranty před lety vítali, dnes zjistili těžký omyl. Včerejší volby ukázaly, že těch, co otevřeli oči, je už celá polovina. Modleme se za to, aby stejné prozření potkalo i naše vítače, i bez nutnosti zažít zkušenost s migranty na vlastní kůži. Proto přijďte letos v říjnu ke krajským volbám, které budou prvním v úzovkách referendem o dalším směřování České republiky, zdali do područí Bruselu nebo směrem k sebevědomému suverénnímu státu. A příští rok v říjnu budete moci definitivně rozhodnout o své budoucnosti ve volbách do sněmovny. A já vás prosím o podporu našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, abychom mohli co nejsilněji prosazovat změny k přímé demokracii, spravedlnosti a hájit naše národní zájmy. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.